Ahojky, dnešní video bude o mně. Protože jsem určitě hrozně zajímavá, aby o tom bylo celý video. Ne, šlo mi o to, abyste mě trochu poznali a věděli, kdo jsem. Abyste při mých videích nebyli jakože... Wait a minute! Who are you? Tak se na to vrhnem. Jmenuji se Adele, ale preferuji, když se mi říká Adele. Je mi 18 let a studuju obor veřejnosprávní činnost. Zabijte mě. Miluju růžovou barvu a mé šťastné číslo je 7. Oblíbené zvíře je kočka, oblíbená květina růže a ráda spím. Jo, jsem basic. Mysleli jste si, že budu nějak zajímavá, nebo... Jsi jen další hlupáček, jsi jen další toj, jsi jen další hlupáček, další basic boy. Jenom rychle chci zmínit, že smrt Míny mě zasáhla neuvěřitelným způsobem. V mém okolí už pár lidí, kterých jsem znala či neznala osobně, zemřelo, ale byla jsem moc malá, abych nad tím dokázala přemýšlet. S Mínou vlastně tím pádem umřela část mého dětství, takže to byl šok. No, takže dále ráda píšu básně, ale nerada bych tu držela tu depresivní atmosféru, takže pokud budete mít zájem, udělám video jenom na ně. Oblíbené seriály: Ginny a Georgia, Welcome to Derry, Arcane, Has Been Hotel a Jak jsem poznal vaši matku. Oblíbené filmy: Vyměřený čas, Nebezpečná laskavost, 50krát a stále poprvé, v podstatě všechny filmy s Adamem, Jumanji a Vyšehrad film. Možná jich je víc, já fakt nevím. Co se týče filmů, seriálů nebo třeba i her, znám spoustu věcí. Věřte mi, že ten divný člověk, co chodí a je jakože hej, znáš tohle a nikdo to nezná a jsem vždy já. Pak je tu ten vzácný okamžik, kdy někdo přijde za mnou a je jakože hej, viděla jsi Avatara? A já jsem že ne. Dělám si srandu, 1 jsem viděla. Dále, ráda čtu, ne vždy se k tomu dostanu, ale jo, mám všechny díly, co zatím vyšly Spy Family, pak všechny díly, co zatím vyšly Srdcerváči a celkově o Alice Osemanové mám všechny ty knížky. Teda skoro. Třeba Smysl mého života stále nemám. Což nemám tak či tak. No. Mimochodem, skvělý překlad. Nemám žádné domácí zvíře, ale mám bráchu. Počítá se to? Taky mám přítele. Už jsme spolu 4 roky. Byl tak romantický příběh, potkali jsme se na táboře, odkud mám spoustu blbých historek, takže pokud chcete story time a mě znemožnit, napište. Hudba, co poslouchám. Takhle, já fakt poslouchám všechno. Můj playlist doslova vypadá takhle. Moje koníčky. Maluji, kdyby se nevšimli, píšu básně nebo příběhy, šiju, vyšívám, ráda uklízím, po dlouhé době jsem zase začala jezdit na bruslích a začala jsem chodit do fitka, což po mojí poslední zkušenosti, jak jsem si skriplila nohu, nevím, za jak dlouho tam zase půjdu. To myslím, že na základ stačí. Zůstanu aspoň ještě trošku temno. Doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě budete sledovat na Instagramu a když zde dáte like, odběr a zvonek. Tak papa.